Ne, tak začnu já. Tak vidíte, i takhle vlastně se dá začít TKM. To dnešní vydání připravila pražská redakce televizního klubu Mladých. Bylo to sice trošičku bouřlivější, ale za to jste určitě poznali, že nejsme v našem oblíbeném studiu 2 na Kavčích horách. My jsme se s létem vypravili trošičku na jih, přímo na náves Třešňového újezdce. Abych vám to nějak přiblížila, Třešňový újezdec je malebná výska nedaleko Lhenic, které jsou známy jako zahrada jižních Čech. No a my jsme požádali všechny účastníky dnešního televizního klubu Mladých, aby přijeli sem na náves tak, jak uznají za vhodné. A vidíte to? Vzali to smrtelně vážně. Já bych řekla, že jim to všem, ahoj, strašně moc sluší. Tady na traktoru, tamhle jsme měli koně, bričku, tady máme další malotraktor, historická auta. My s Honzou jsme přijeli na vlastnoručním vozítku, který si vyrobil místní občan Václav Podaný. Ale zejména by Honzo řekla, že to sluší tamhle těm sportovkyním, které mají na sobě modely z Modety Jihlava. No to je doopravdická nádhera. No ale mně se taky docela líbily, tady se myhli, jestli jste si všimli, požárníci v dobových kostýmech a takovou stříkačku, kterou měli, tak to už opravdu dneska jen tak neuvidíte. Ale nejdůležitější byla ta brička, protože v té přijeli naši hlavní hosté. Herečka Helena Růžičková, režisér Zdeněk Troška. Vítáme pěkně, s nimi předseda Lhenického JZD Václav Pešek. Ten pěkně vítá nás, protože jsme v jeho rajonu. A za TKM Jana Hrušková. Tihleti 4 budou mít v dnešním klubu velice důležitou úlohu, ale to prozradím až za chviličku. No a samozřejmě chybět nebudou ani písničky, už jste si všimli lidí oděných do takových dobových kostýmů i do něčeho jiného. Tak to je hudební skupina Minesenři z Českých Budějovic, ty nám budou hrát a zpívat za laskavé asistence také skupiny historického šermu Rival z Písku. Už jsme toho napovídali, Honzo, strašně moc a dáme si hudbu. Přišla si jak voda a padám nevím kam a takhle dlouhý krok a byl jsem na to sám a dělám všechno možným a posloucháme jazz a nevyšlo to včera a tak to zkusím dnes. Troubit na trumpety by se nám líbilo, troubit na trumpety by se nám líbilo. Máme se rádi, nemáme se rádi, budem se mít rádi, nebudem se mít rádi. Já se nebudu koukat na krokodýlí slzy, už jsem z toho venku, už mě to nemrzí, jo. Tam, tam, tady, dam, ty, jo. Nemusíš říkat, vidím dobře sám, tohle tvoje gesto a dokonale znám. A nemusíš říkat a padám v letadle a zas to bude
Tak vidíte sami, jak se nám náves tady v Třešňovém Újezdci zalidněla, jak nám to tady zhoustlo. Všichni jsou na svých místech, doufám, takže můžeme už říct, co bude dál. Důležité je, že na svých místech je těchto 6 mladých lidí. Já si s dovolením při jejich představování pomohu tamhle vzadu tabulí. Jitka, Pavel, Monika, David, Lenka a Franta. To jsou studenti středních škol z Písku, z Prachatic a z Českých Budějovic. No a protože tady patří mezi nejúspěšnější brigádníky, tak jsme si je vybrali vlastně jako takové oběti TKM. Doufám, že se na nás nebudete zlobit. Vymysleli jsme pro vás báječnou soutěž o mistr a miss Jahoda. No ale ta soutěž nebude taková, abyste si mysleli, že se budou hodnotit vaše rozměry, pánové. A že to budou mít dívky předem vyhrané tím vaše pádem. krása. Oni ty parametry budou trošičku jiné. My totiž budeme hodnotit vaši dovednost, zručnost, pohotovost, šikovnost, ale já říkám my hodnotit, co my? Odborná porota. Helena Růžičková, Zdeněk Troška, Jana Hrušková a Václav Pešek. Já bych jenom doplnil, prosím vás, že zároveň s touto soutěží probíhá další soutěž o nejdobřejší dobrotu ovocnou, pochopitelně Lhenic a okolí. Takže této soutěže se můžou zúčastnit muži i ženy, prostě všichni, kteří se nebojí sem přijít se svými výbornými, já nevím, koláči, bublaninami, rybízavými, všechno. A tady odborná porota to odborně ochutná a v případě... Myslím, že jsme byli vybraní správně, protože ochutnávat umíme. My chceme s Marcelou taky do poroty. No, teď my vám No my nechceme do poroty, my chceme ochutnat. Necháme tak. děti, necháme. Já jenom vám, vážené a milé studentky a studenti, zde pro vás připravil Václavíček, předseda, že? Takovouhle krásu. Je tu 6 připravených stromečků, rybízů a vy budete mít za úkol je očesat, ale nejen to, jenom děvčátka, běžte, zavážete očička, aby to neměli tak jednoduchý. No a samozřejmě, že se jedná o mistra a miss Jahodu, že? Mám štěstí na dlani, začíná kvést. Přijdeš na snídani, vlak jede v 6. Co když tentokrát se neprobudíš? Já už vím, jak rád a dlouho ty spíš. Zkus aspoň jednou stát a být někde včas. Z výmluv máš doktorát a ospalej hlas. Ujel ti autobus a taxík tě vzal. Jenom k metru kus a tak si to vzdal. Jak vidíš, už tě znám a můžu ti říct, že když se nevzbudíš, nebude nic z toho, co si tajně představoval. Křeč je totiž krajně napnutej sval. A ten, když nepovolí, musí stát. Pak to bolí, tak ti radím, zkus stát. Odjel 6, čekám v prchu nových výmluv a lží. Jde to se mnou z vrchu v očích mým žít. Tak ty si ve vší snaze zapomněl stát. Strávíme víkend v Praze, když jí máš rád. To se mi snad jenom zdá. Výlet se rozplynul v horký pár. 3, 2, 1, stop! Tak. A je dočesáno, teď už tam nesmí spadnout ani jedna bobule. Porota zatím může vyhodnotit výsledky té soutěže, běžte se podívat ke keříkům. No a my se teď podívejme také mimo Třešňový Újezdec. Zveme vás na filmovou procházku jednotným zemědělským družstvem Lhenice. Faktem je, že Lhenické jednotné zemědělské družstvo nevystačí s klasickou zemědělskou technikou. No Honzo, proč? Kvůli specializaci. Ovoce to se přece pěstuje úplně jinak než třeba kukuřice. Podívejme se v praxi. Tak tohle monstrum to jsme nazvali třešňotřas. Vidíš? A je sklizeno. Všude kopce, samé kopce, nedaleko odsud Šumava a přesto přeze všechno se zrovna tady daří ovoci.
Ptal jsem se také, jak to s tím je. A dozvěděl jsem se, že právě tenhle věnec hor vytvořil chráněnou kotlinu s mírným podnebím, vhodnou právě pro pěstování třešní, jablek, jahod i rybízu. Ale dobrá úroda ta nezávisí jenom na počasí, práci a moderní technice. Odborně řečeno, určité fáze výrobní technologie jsou stále ještě nenahraditelné. No a vůbec, jaká je tradice pěstování ovoce tady ve Lhenicích? Ovoce na Lhenicku se pěstuje už od 13. století. Ten znak, který dneska Lhenice mají, ten ovocný strom s jablíčky, dostali v roce 1544, kdy byly povýšeny na městečko. Součást znaku jsou i budějovické hradby. Podle pověsti se dostali do znaku proto, že lheničtí občané ve středověku dováželi do Budějovic v době moru ovoce a tím přispěli k výživě města. Tak to byla lhenická historie. A lhenická současnost? No, je tady veselo, hlavně v době sklizně. Brigádníkům po práci hrají dneska vodáci. Jednak se to rýmuje a jednak vodáci, to je jedna z místních kapel. Už náš čas je tu, stráži v letu, za chvíli zamáváme. Hej, pádla vzhůru na dlouhou túru, s lodí svou se vydáme. Ten, kdo nás nezná, záhy pozná, že jsme parta, jak má být. Svou píseň vezem, kam jen vlezem, chmůry zažene náš svít. Tak co, líbí se ti to, Honzo? Mně se zdá, že jim to docela šlape. No, šlape jim to bezvadně, když si představím, jak tito vodáci šlapou vodu, ti se určitě nikdy neutopí. Ale teď vážně, stejně dobře to musí šlapat v místní peckárně, totiž v řídícím centru jednotného zemědělského družstva. Abych to trošičku vysvětlila, my říkáme peckárna podle třešní, kterým se tady ve Lhenicích říká pecky, a taky podle toho, že dřív každý sadař mýval ve svém sadě bodku, právě peckárnu, a v ní často trávil celou sklizňovou sezónu i se svojí rodinou. No a jsme zase u lhenického okálu, jak jsme už řekli, u řídícího centra. Z něj se rozbíhají nitky na další a další pracoviště. No poslouchej, ty si tady dneska málem za odborníka tak schválně. To by mě teda zajímalo, k čemu se při pěstování třešní potřebují počítače. Všechno jsem si zjistil. Tyhle počítače vyhodnocují údaje o počasí. Patří k agromikrometeorologické stanici ARAX, která dokáže upozornit na blížící se mráz, na nedostatek vláhy, určit teplotu vzduchu a půdy nebo nejvhodnější dobu postřiku proti škůdcům. Několik těchto zařízení už pracuje ve lhenických sadech. No a jak vidíte, ve zdejším jednotném zemědělském družstvě se najde téměř všechno. Například tahle málem alchymistická kuchyně. Tak tady se starají o to, aby se třeba z třešní, jablek a jahod nestalo, tak říkajíc, zakázané ovoce. Chemické normy jsou prý ve Lhenicích přísnější než v některých západoevropských zemích, kam se každoročně vyváží velká část lhenické úrody. No ale teď už jsme někde úplně jinde. Kde pak? Stále jsme ještě ve Lhenicích, neboť část sklizně putuje rovnou do lhenické fruty a odtud pak kompoty, marmelády, šťávy i med na naše stoly. No a víte, co je možné? Že až si na těchto pochutinách budete pochutnávat, možná si vzpomenete na dnešní TKM a řeknete si s námi: vitamínů tisíce dodávají Lhenice. No já si myslím, že takovéhle jahody vlastně žádnou reklamu nepotřebují, ale vraťme se k jinému ovoci, k rybízu, který se tady trhal se zavázanýma očima. Jak dopadly výsledky? Jana Hrušková už to tady píše. 5, 4, 5, 4, 5, 6. No vzácně... I s listím. I s listím jste to měřili, vzácně vyrovnané. A František opravdu zaslouží, ten natrhal kilo, je to ohromný.
Všichni brigádníci myslím, že byli dobrý. Ten daný úkol splnili velmi dobře. Václavíčku, jak vás slyším, tak příště na brigádu jedu i já. Budeme se těšit. Alenka má nejradši trhání třešní. To je na žebříku jako doma, viď? Oni teď dělají ty žebříky nějak blbě, víš, oni ty tlustý klacky dávají ze stran a kam mají dát pořádný dříví, tam dávají jenom špricle. Já pak nechávám jenom ty ohoblovaný kůly. Já si myslím, že necháme odpočinout teď porotu i soutěžící. No a zvu vás za dalšími zajímavými hosty. Podívejte se na ně, já si myslím, že to stojí za to. To je nádhera, co? Taky se vám to líbí? Já mám samozřejmě na mysli především ty plavky, které jsou z Modety Jihlava, ale taky to všechno ostatní kolem, to taky. Až tady k nám dojedete, můžete dámy se stoupit z koní. Teď jste na koni, teď jste na tom dobře, ale já bych byla ráda, kdybyste slezli a vyzkoušeli si tak trošičku povolání manekínek a předvedli nám ty nádherné modely taky s hudbou. Tak až budete nachystány, koně můžou odcházet, dívky zůstaňte a prosíme módní přehlídku. No a my se samozřejmě na ty plavky nebudeme jenom dívat, i když ten pohled je samozřejmě to nejlepší. My si o nich budeme taky povídat, protože tady máme dvě odbornice z Modety Jihlava, Veroniku Strapinovou a Ivetu Heřmanovou. Pěkně vítám, dívky. Vy byste nám měli, co by odbornice říct, jaké jsou nejnovější módní trendy, co se bude nosit a co se nosí už teď? Tak nejnovější módní trendy vidíte právě na manekínách tančících, které předvádí kolekci plavek pro léto příštího roku. Jedná se většinou o jednodílné plavky, které jsou módnější, jsou pestré, různé střihové řešení, vykrojené nohavičky nebo naopak prodloužené nohavičky, barevné řešení s rozstříháním nebo různé pestré látky anebo strukturální látky. Manekínky mají ve vlasech módní vázačky, které jste si určitě povšimli. Víte co, zacouváme si trošičku tady k tomu vašemu stánku, protože vy tady máte fotky, vy tady máte barevníky, tak povídejte dál. Tyhle ty materiály vy používáte? Tady toto jsou materiály určené vlastně k výrobě modelů v našem národním podniku. Vedle vidíte barevnici, která je vlastně celosvětová móda současného léta a pro příští rok. A kolik takovéhle plavky stojí nebo budou stát? Tyto plavky se pohybují v cenových relacích od 250 korun až do 400. Tyto plavky za 400 korun jsou vlastně z dovozu. No ale to 400 to už je dost vysoká cena, to brigáda nebude stačit na jedny plavky. No, jedná se to o plavky, které jsou určeny pro prodejný luxus. Aha, a máte vy třeba nějaký přehled o tom, jak se tyhle ty modely líbí? Už jste to někde zkoumali? No tento přehled zatím nemáme, protože to jsou nové plavky, ale chtěli bychom vědět, jaký bude zájem o přítomného publika. Takže bychom požádali publikum, kterému bychom dali tyto kužely, aby zhodnotili jednotlivé plavky. Ukážeme kužel na kameru, tady to je bodovadlo naše. A svoje body potom přikládali tady nad stůl, kde jsou plavky, které mají manekiny na sobě, jsou tady vystaveny. Podle toho si zjistíme, které plavky jsou neúspěšnější. Takže asistentky, já bych vás poprosila, jsou reklamní, mají také oděvy z Modety Jihlava. Rozdejte ty kužely tady přítomnému publiku a publikum má potom šanci prohlédnout si všechny modely ještě jednou tady a obodovat. Na, tady máš kužel. Tak, my si budeme povídat dál. Máte vy vůbec nějakého konkurenta ve výrobě plavek u nás? Tak Modeta Jihlava je monopolním výrobcem plavek. Existují ještě podniky nebo družstva, které se touto výrobou zabývají, ale tato výroba plavek je poměrně náročná a vyplácí se jenom ve velkých sériích, takže největší vlastně je Modeta jenom. A co ještě vůbec kromě plavek všechno vyrábíte? Hlavní náš artikl je pletené vrchní ošacení, které vyrábíme asi v počtu 6 milionů. A plavky jsou pouze 1 800 000 kusů. Pouze. No, plavky to je taková dávná bolest českých žen, protože vždycky stojí obrovské fronty. Myslíš si, že jich vyrábíte dost? Vyrábíme těch 1 800 000, no ale asi to nepokrývá ještě potřebu našich zákaznic. No Marcelo, my ale máme jednu námitku tady u stolu. A co se Já tam osobně děje? mám námitku, že jsem rozhovor o plavkách nemohl dělat osobně, ale porota má podstatnější námitku. Ano, my si myslíme, že když někdo má posoudit plavky, tak je musí vidět na manekínkách jak před, tak i po. Samozřejmě, a nejenom jako gymnastický úbor.
To znamená, že my to musíme vidět taky jako po použití. Myslíte jako po vodě? No samozřejmě jsou to plavky Aby jako jestli třeba jsou průhledný, nebo průsvitný, nebo rozpustný. Aha, ale my tu nemáme rybník po ruce na návsi. Dobře, nemáme rybník, ale máme fantastický hasiče. No a šup chlapci, no do toho, no. No tak vidíte, děvčata, a už je to v suchu, ani to nebolelo, vypadáte no trošku jako pokropené, trošku jako hozené do kádě, no ale to všechno se stalo, ani tady Aegean se nepromočil, nezneprůhlednil, takže Poroto, co si o tom myslíte? Já právě bych naopak řekla, že to je v mokru. A jelikož to v mokru vydrželo, to znamená, že můžeme, co? Doporučit v podstatě všechny plavky. Všechny plavky, ano. No tak já jenom tak co by tak... No to právě, no. Já bych pro Helenku vybral. Tyhle ty by mohla mít do Bulharska. Jo, tam už nemusím. Tyhle ty by mohla mít do Jugoslávie, no do Itálie. To tam možná by mě a tyhle pustili. ty na Lipno nebo na Orlík. Na Lipně jenom po Lipně. Tak, já si myslím, že výkon děvčat i hodnocení poroty si zaslouží váš potlesk. Potlesk zasloužený, přezasloužený, ale já jsem zvědav, jaký další úkol porota připravila pro soutěžící. Přesvědčili jsme se, že umíte trhat rybíz i se zavázanýma očima, ale teďko nás Faně ukážete, jestli umíte z toho rybízu třeba udělat rybízovou šťávu. No já mám na ní strašnou chuť. Má na ní chuť, protože došel kafe, tak mu nemá... Ve šťávě je víc vitamínů. Takže všichni můžete nastoupit k připraveným mlýnkům a k miskám a dát se do práce. Připravit teď. No a my necháme naše brigádníky, aby se v pokoji porovali tady s mlýnky a porovali se s rybízem. A já vás zatím zvu tamhle nahoru do dvora, protože já vám řeknu, tam se teda dějou věci. Simandla, zahoď tu lískovku
Simandl, Simandl, zahoď ten klacek. Simandl, Simandl, bude to za 100. Nejlepším dostaneš aspoň pár facek. Páni se smějou, když šineš se na handel, když na trh míříš před městským pláckem. Co to máš na prodej, hej smradlavej Simandl? Říkáš, můžou nejvejš koupit jednu klackem. Pány jsou z města, jsou z jiného těsta a soudě z jejich erbů mají sílu lva. A v tomhletom kraji přece připadají na každého odpluhu páni vždy 2. Jak si to smrdíš? Tedy kam jdeš, Simandle? Ten telecí výraz ve tváři. Vy! Co vy? Ty maloměšťáci! Fuj! Ty jsi nás urazil, Simandle. A za to tě vyzýváme na čestný souboj muž proti muži. Jo, my 2 proti tobě. Já ho netrefil. Tam je. Já ho dorazím. Jo. Pojď. Co jsi dělal? Upad. Dělej něco! Dám to si do hlavy! To jsem mu to dal, co? Bude začít tej prožranej držce. Bude-li. Páni vždy vyhrávají tyhle ty pranice. Páni vždy vyhrávají tyhle ty rvačky. Ta tvoje zadnice, ta není zradnice. Dostal si po právu, jdeš domů plačky. Páni jsou z města, jsou z jiného těsta a soudě z jejich erbu mají sílu lva. A v tomhletom kraji přece připadají na jednoho odpluhu páni vždy 2. Minisengry a skupinu historického šermu Rival už jsme vám s Honzou na začátku představili. Teď jste obě skupiny viděli v akci. Šermíři, pojďte sem k nám, taky pojďte si s námi povídat. A Pavle, mě by zajímalo, jak vy jste se vůbec dali dohromady, nebo kdo vás dal dohromady? Tak v podstatě k tomu došlo náhodně. Dohromady nás dal krajský výbor SSM v Českých Budějovicích, ale došlo k tomu asi tak, že my jsme přemýšleli o takovýmto putování už loni. A kluci v podstatě taky, takže jako přes ten krajský výbor SSM jsme se dali dohromady. No. Takže se dá říct, že jste stejná krevní skupina, Minisengři a Rival? No, po tom putování můžeme říct, že ano, padli jsme si do noty. I když je fakt, že jsme se s některýma členama Minisengru znali už dřív, ale v tomto složení tak jako jsme se poznali teďka na tom putování a bylo to velice příjemné. Už se nám po sobě stýská. Jak jste vůbec ten váš program dlouho trénovali a kde taky? Tak ten program, který jsme letos hráli, nevyžádal se tolik moc tréninku, byly to 2 víkendy. Takže, protože my jsme dělali program, který normálně hrajeme, mírně upraven, Minisengři tady oživili několik starých písniček, které kdysi hráli, udělali několik nových písniček kvůli tomu pořadu a
prakticky to byla jenom otázka to se cvičit dohromady, jako v podstatě. Stává se vám často, že vystupujete v takhle nepříznivém počasí? To se nestává často, to se stává akorát, když se filmuje v televizi. Jinak v takovémhle počasí se nehraje, protože je to nebezpečné. A ovlivňujete se nějak navzájem? Třeba nemáš ty chuť šermovat, když jsi teď poznal skupinu Rival? A tak já znám Šarm už dlouho, že, ale samozřejmě, že vzájemně se nějak ovlivňujeme, protože oni v pozadu jsme je donutili zpívat a oni nás zase jako udělali určitý šarmířský úkon, i když ten úkon je velice jednoduchý teda. Ale zůstanete jako hlavní u šermu? No, my už toho šermu zůstaneme, protože jednou se nám stalo, že byly problémy s aparaturou a právě v tom okamžiku, kdy zpíváme společně s Mine Sengry, tak jelikož se přes nás valí, já nevím kolik decibelů, tak si můžeme dovolit řvát s našimi hlasy naplno a když nešel tedy aparát a šlo to všechno jenom na pusu, tak jsme svůj zpěv museli silně krotit, aby jsme neudělali Mine Sengru tak velkou ostudu zase. A máte třeba nějaké speciální požadavky na místo, kde budete vystupovat? Tak speciální požadavky v podstatě elektrika, šatna, prostor 8x12 metrů, minimálně tedy neklouzavý, rovný. Ne jako tady. Ne, tohle už ty bahení rázně radši do Třeboně. A vy se po tomhletom programu, po tom turné, o kterém si mluvil, rozejdete nebo máte nějaké další společné plány? No, tak samozřejmě, že máme, že jsme se už domluvili, že zaprvé to budeme dělat příští rok znova a jinak teda lepší. A občas jsme si říkali, že občas bychom si mohli spolu zahrát někde. Já vám děkuji za povídání, děkuji za předvedenou statečnost a my se teď podíváme, co naši soutěžící. Tak, Mlýnkyádu máme úspěšně za sebou, no a porota, jak se dívá na tuto soutěž? No, výborným způsobem, no už to zapisujeme, naše rozhodnutí. No a vlastně zvítězil tady blonďáček David, který namlel nejvíc, prostě vypadá jak drobeček, ale má ohromnou Davide, sílu. ty toho nameleš teda. A protože Helenka měla chuť na rybízovou šťávu, já bych poprosil Davida, aby jí dal ochutnat vitamíny ostatně rybízové. Paní Růžičková, vám to ladí dokonce ze A do dna, Helenko, do dna, je to zdravý. Je to zdravý. Takového jsem ještě nepila. Na zdraví všech. Tak a mě by už zajímala další soutěž. Samozřejmě jsme ji připravili, protože skončila Mlynkyáda a začne Těstiáda. V čem to spočívá? Spočívá v tom, že zvláště pro chlapce to bude zajímavý, protože budou muset vytvořit těsto na jahodový knedlíky, takový tvarohový, takový speciální. Takový dobrý. No, takový dobrý. A kdo bude mít nejlepší, samozřejmě zase my vyhodnotíme, ochutnáme. Sníme. No a snad i sníme. Takže můžeme odstartovat, soutěžící jsou připraveni. Připravte se, prosím. Můžem? 2, teď. Kulatý slunce se směje nad hlavou, je jako ze škatulky den. Bílí beránkové plujou oblohou, ale ten voní celá zem. Od někud z Afriky snad přímo od rovníku, léto zase přilétlo k nám. Asfalt je žhavej, jak šlapu po chodníku, jen tak se městem potloukám. Chodník se změnil, louku rozkvedlo, barev má 100krát víc než duha. To nejsou kopretiny, to tu holky jdou, a jedna hezčí než ta druhá. Z nenadání nále člověk vidí, co tu hezkých holek po světě chodí. Ta představa mě nedá spát a ze sna mě budí. Oh yeah. Tak si aspoň zpívám tohle mini sukňový bugy.
4, 3, 2, 1, stop! Porota vstane a půjde se podívat na dílo, které jeden každý z účastníků soutěže uhnětl. To je zajímavé, že ano, ale praská. No ochutnat. Body musíme potom tak. Není špatný, málo uhňácané. Zde prosím výborně uhňácané, z toho se budou dělat výborně knedlíky. Tak tady to je prosím 1. Tohle je 6 bodů napsat. Takže Jana Hrušková hned zapisuje. Má ho bohužel moc tvrdé. Není to nejlepší. Tohle prosím není špatné těsto, no. No tady je 2, tady je 5 bodů. Monika. 5 bodů, tak Moniko, pojď sem. Řekni mi, jak dlouho už jsi na Velhenicích na brigádě? 13 dní. 13 dní? Baví tě to? No, jde to. Co tam děláte? Nejdřív jsme trhali jahody, potom jsme šli na rybíz a potom nás dali na maliny. A kolik už jsi si vydělala, máš to spočteno? Asi přes 500 korun. Myslíš si, že tohle je jednoduchý, snadný výdělek, anebo že by si třeba jinde a jinak vydělala víc peněz? No já si myslím, že bych se asi všude vydělala stejně, možná i míň. Dobře, já ti děkuji, běž se připravit klidně k další soutěži a dávám slovo Marcele. Tady za mnou na tomhle betonovém parketu zatím nastalo nádherné zbratření místních hasičů. Teď, abych byla přesnější, tak jsou z Vodic, to je asi kilometr odsud, a tanečního souboru z Plzně. Já bych se rád zeptala, co dělají hasiči, když zrovna nehasí? Když zrovna nehasí, tak se baví. To je správný. A když jste měli poslední zásah? A poslední zásah to už je dlouho. My jsme takový jenom dobrovolní hasiči a než my zasahneme, to už jsou tu z povolání. Vy máte nádherné uniformy, ale já mám pocit, že v téhle vesnici jsou asi všichni chlapi hasiči, ne? To víte, už od nedávna i naši otcové a dědové, to se dědí. A to nádherné vozidlo, to si udržujete sami? To víte, to se taky dědí, že jo, to musíme udržovat jak ty naši předkové. Takže to patří k hasičský cti. Tak nějak. A takový nějaký hezký požár, na který se vám dobře vzpomíná? Ježiš, to je už dřív ve Lhenici. Měli hasiči bál, je to Sokolovna, stará Sokolovna. No a když v tom nejlepším půlnoci, tak jim to začalo hořet nad hlavou. Spadlo to? Spadlo to, než zasáhli, popelem to leželo. A jak se vám líbil ten dnešní zásah, když jste tady kropili naše dívky? Dneska to je lepší než při požáru, že jo? Dneska je sranda. No tak to jsou dobří hasiči. Ale mě by zajímalo tanečníci. Jak vy se přesně jmenujete? Klub společenského tance 2 při DKROH Škoda Plzeň. To je dlouhý název. A dá se nějak třeba stylově vymezit, co tančíte? Děláme víceméně moderní tance, ale pokud je potřeba, tak všechno, co je třeba. No, na plesy, latinu, valčík, polonézu. Vy jste nedávno byli na jedné takové soutěži, ale pověz nám o tom něco víc. V prosinci jsme byli na národní soutěži v přetančení v Prostějově, kde se účastnilo 40 kolektivů a získali jsme, myslím, že krásné 3. místo. Gratulujem, ale tančili jste už někdy na takovémhle parketu a v takovémhle počasí? Tančili už jsme kde, ale takhle ještě ne. Možná bude duha, teď nám začíná svítit sluníčko. Mě by zajímalo, my jsme tady uprostřed brigádníků, všude rybíz, jahody, třešně. Jezdila jsi taky na brigády? Samozřejmě. A jak na ně vzpomínáš? Vždycky v tom hezkým. A takovou brigádu třeba, jako mají ti kluci a holky tady, by si brala? Určitě ano. Tak a teď bych po vás chtěla, abyste nám taky něco zatancovali. Co to bude? Ukážeme vám přetančení, se kterým jsme právě dostali to 3. místo. Je to na hudbu z muzikálu Českého starci na chmelu. Tak si to tady hezky užijte na tom betonu. Hodní hoši se najdou vždy a všude, hodných hochů bylo vždy a vždycky bude moře. Hodným hochům jen oko pro pláč zbude, hodný hochy maštím. Pátým pádem voláme, hodní hoši, nesmíte nikdy slevit, po hodných hoších se nejlíp veze prevít. Mezi kým, mezi čím, mezi hodnými hochy je sladko žít, tu gramatiku znám. Můj otec za to ručí, vždyť právě on to byl, kdo skloňovat mě učil.
Chytří hoši si berou, co jim patří. Chytrých hoků dodrží se má za 3. Komu? Čemu? Inu jenom chytrým patří svět. Jenomže děvče nemůže přijít první. Den je krásný. Den je krásný. Den je krásný. S tebou. Krásný. Když dva se rádi mají, i v lednu je jak v máji. I v lednu je jak v máji. S tebou, s tebou, s tebou. Den je krásný. Den je krásný. Den je krásný. Mohou být spolu u jediného stolu. U jediného stolu. S tebou, s tebou, s tebou, s tebou. Opona? Modleme se, bossa nova, bossa nova. Opakujme ta 2 slova, bossa nova, bossa nova. Modleme se zas a znova, bossa nova, bossa nova. Bossa nova, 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 bossa nova. Kraj kolem Lhenic a Třešňového Újezdce není bohatý jenom na ovoce, ale jak vidíte, taky na houby. Tohle to všechno nazbírala doktorka Anička Lepšová z Ústavu krajinné ekologie v Českých Budějovicích. Je to ústav ČSAV. Já tě tady pěkně vítám u nás. Děkuju. A taky paní Jana Kratochvílová, což je zdejší chalupářka. I vás tady pěkně vítám. Ty máš, Aničko, vlastně k přírodě profesionální vztah, ale stane se ti někdy, že si na ty houby zajdeš jen tak pro radost, ze zájmu? Většinou se mi to nestává, protože pokaždé sklouznu do svých teda odborných zájmů a pokaždý najdu houbu, kterou neznám. A nejenom jedno, ale většinou jich je plný košík. Ty si potom odnáším domů a lidi houbaři, kteří mě potkávají, tak se děsí nad mým osudem budoucím. My tady máme kromě jiného taky muchomůrku zelenou, což je notoricky známá houba. Já myslím, že ji nemusíme popisovat, ale spíš si pojďme říct, jak vůbec vypadá taková otrava, když už ji člověk sní. Já bych se trošičku pozastavila nad tím, možná, že je notoricky známa, aspoň podle jména, ale myslím, že by bylo dobře, aby každý houbař aspoň na začátku sezóny si prošel atlas hub a na tuto houbu se podíval a prostudoval si ji, aby věděl její hlavní znaky a rozdíly proti jiným dalším houbám. Tak se na ní podívejte, tahle ta vepředu. Muchomůrka zelená je nejjedovatější houba, která u nás roste, má ještě bílou formu a potom ještě muchomůrka jízlivá, jsou si všechny velice podobné, co do tvaru, akorát pouze mají jiná zbarvení. Otrava muchomůrkou zelenou probíhá trošku odlišně než otrava jinými houbami. První příznaky se projevují za 8 až 12 hodin střevními potížemi. Člověk mívá teda silné průjmy, silné zvracení, vyčerpá se tímto a tak po 2-3 dnech se ukazuje určité zlepšení. Takže už si myslí, že to zažehnal. Ovšem druhá fáze otravy je právě daleko těžší. To je ta fáze otravy, kdy už jsou poškozená játra a projevuje se
projevují se takové příznaky, jako je takové žloutenkovité příznaky. Tato část choroby se překoná podle toho, jak je člověk odolný a také podle toho, kolik té houby snědl. V těžkých případech dochází k bezvědomí a úmrtí po 12-14 dnech po požití houby. A tak radši honem k něčemu příjemnějšímu a veselějšímu, ale ono se i vlastně u jedlých hub říká, že mohou způsobit člověku potíže, pokud jich sní třeba hodně nebo nevhodně upravených. Mohou způsobit potíže jednak způsobené, můžou být jedovaté z toho důvodu, že jsou špatně uložené po sběru, že se různě zapaří a tam potom přerůstají různé hnilobné bakterie, které uvolňují jedy. Potom houby jsou poměrně těžká potravina, takže není dobře jich konzumovat velké množství a musí se upravovat tak, aby nebyly pojídány spolu s velkým množstvím tuku. Taky se upozorňuje na nebezpečí požívání hub a následem pití alkoholu. V některých kombinacích to může taky způsobovat určité otravy. Tak ale zase, abychom na ty houby pořád jenom neláli, prý jsou v nich dokonce i léčivé látky. Slyšela jsem, že dokonce i prý proti rakovině. Je to pravda? Já tomu moc nevěřím. Je to pravda, těmito záležitostmi se u nás zabýval doktor Jaroslav Veselský a Marta Semerdžijeva. Napsali o tom takovouto knihu, která se zabývá tedy houbami a jejich léčivými účinky. Jsou tam sebrány zkušenosti ze světa. Jsou dokonce některé choroše, které pakliže se používají denně v nálevu, tak mohou zabránit vzniku rakoviny po případě zastavení nějakých lehčích forem. Pochopitelně jsou to věci, které by potřebovaly dalekosáhlý výzkum. No a hodně lidí se taky v poslední době pozastavuje nad tím, jestli vůbec houby sbírat nebo nezbírat, protože říkají, že v nich je vlastně všechno to špatné, co je v ovzduší kolem nás, jaksi koncentrováno. Ano, houby mají velice zvláštní schopnost, na rozdíl od zelených rostlin, do sebe tyto cizorodé látky nabírat do svých těl, vážou se tam potom na jejich bílkoviny, dostává se do nich řada toxických kovů, potom různé pesticidy a věci, které ani my jako dobře nevíme. Takže houby v okolí dopravních tepen, blízkosti lesních školek ku příkladu, nebo v nějakých velkých kovohutí průmyslových závodů by se sbírat neměly, protože obsahují toxická množství různých škodlivin. Nicméně kolem třešňového újezdce se houby sbírat dají. Roste jich tady spousta. Paní Kratochvílová nám z nich uvařila tyhle 3 pochoutky. Mohla byste nám na některou z nich dát recept? Uvařila jste je v neuvěřitelně krátké době. Tak je to příprava velmi jednoduchá, jak jste viděli, také rychlá. Někde se tomu říká kulajda, někde u nás doma tedy jedlá polévka. A jak se připravuje. Do osalené vody dáme houby, uvaříme současně s bramborami, přidáme trošičku octa, pochopitelně podle chuti osolíme. Po uvaření těchto 2 základních složek se přidá šlehačka, do které jsme rozmíchali trošku mouky, nejlépe pro rychlost polohrubé. Potom polévku ještě pochopitelně ochutíme podle potřeby a přidáme nakonec petržel. To je všechno, je to velmi krátké a zdá se i chutné. A v téhleté polévce jsou kuřátka? Nejsou tam kuřátka, jsou tam lišky. Tak já vám děkuji za povídání, vám děkuji taky za tu polévku a teď už se musím věnovat jejímu ochutnávání. Tak já mám pocit, že teda opravdu děvčata i chlapci se poprali s tím těstem 100%. Na to, že to nejsou hospodyňky. No ovšem, když už máme těsto, tak ho nenecháme ladem. A já bych byla proto, aby se udělali třešňový knedlíky. Nezáleží, běžte si nastoupit, naši studenti si pojďte nastoupit. Uděláte knedlíky nejenom, aby byly krásný, aby byly opravdu chutný, ale ještě ke všemu teda, aby vypadaly, takže jde nejen o kvalitu, ale i kvantitu. A ke svému těstíčku, tak zcela správně. No a já bych se chtěla zeptat tady našeho Václava, předsedy JZD, kolikrát už letos měl třešňový knedlíky? Tak jestli se mám přiznat popravdě, tak třešňový knedlíky jsem letos ještě nejedl, a dneska je samozřejmě asi ochutnám. No samozřejmě, já taky budu na to dohlížet. Paní Hrušičková vás bude krmit, to uvidíte. Tak odstartujeme? Ano. Jasně, připravit? Pozor, teď! Měsíce. Ele makule, ekule a
scéna. Afrika, o má Afrika. Po pěšině k jezeru jdou lvy. Tygr řekne tygrovi neředy. A lev políbí krásnou lvici. Tou sama trpe nevěrnici. Afrika, o má Afrika. Mý srdce je tam, ty seš tu a já tam, tak se sama brůzdám savanou. Savana je krásná, tráví mírny prázdna, než nám ještě nastanou. Kdyby tak naši věděli, jak trávíme tuhle neděli. Na hatách chodím hustou trávou a vy mě hostí hořkou kávou. Afrika, o má Afrika. Mý srdce je tam, ty seš tu a já tam, tak se sama brůzdám savanou. Savana je krásná, tráví mírny prázdna, než nám ještě nastanou. Afrika, o má Afrika. Afrika, o má Afrika. Život to je samozřejmě nejenom práce, ale taky zábava. Tady kolem nás, kolem Třešňového újezdce, kolem Lhenic je spousta sadů s jahodami, třešněmi a dalším vynikajícím ovocem. No a na nich v těchto dnech, kdy jsme tady, pracují brigádníci. Podívejme se teď do Lhenic, jak vypadá jeden den takového brigádníka. Tak děvčata, v kolik jste šla včera spát? No, bylo to pozdě, asi v 11. V kolik musíte vstávat? No, v 5 hodin. A do kolika pracujete? To je různý podle toho, kdy stihneme normu. Vám se taky trhají tak dobře, nebo je to pro vás těžký? No tak já si myslím, že tak těžký to není, ale když prostě té práci se nevěnuje dostatečná pozornost, tak je to potom špatný. No. Musíme až třeba do 3 hodin zůstat na poli. Co je tak na tom nejhorší, nejotravnější na tom trhání jahod? To volení, jo, zát a tak. Můžu se vás něco zeptat? Zeptám se kolegy, jaký máte názor na brigádníky, kteří jsou ve Lhenicích léto co léto? No já nevím, ale je to pomoc pro JZD, asi jednou stránkou. Akorát myslím, že by tu měli mít lepší kulturní a sportovní vyžití. Co děláte ve volném čase? Chodíme za klukama. Jak to snášíte? No, docela dobře. No a potom chodíme si pouštět kazeťák. Co dá? Do klubovny, na televizi. Byly tu 2 diskotéky, kino taky docela dobrý filmy. Tak jsme navázali nějaký ten kontakt, no. Jaká je ta tvoje? Pěkná, když se mi líbí, tak jsem si ji vybral. No a jaký je? Taky rekordman v trhání jahod? No, oni chodí na maliny. Nežádí třeba vaše paní, že pracujete na poli
S mladýma děvčatama? Já s nimi nepracuji, já jsem v dílně, ale jinak ne, mě to nevadí. Rád se podívám. Já tady mám slečnu, tak jsem chtěl být s ní, tak jsem sem přijel prostě pracovat, no. Ty taky pomáháš svý slečně? Ne, já slečně nepomáhám, já pomáhám sám sobě, abych se dostal z finanční krize. A myslíte si po těch všech zkušenostech, že ovoce je přesto všechno zdraví? Ano, je. Jíme ho rádi. Dává nám mnoho vitaminů. To máš hezky naučený. Zatímco vy jste poslouchali anketu, my jsme si tady našli takové tiché, intimní místečko, a to proto, že nás čeká velice důvěrné povídání. Tento muž vedle mě je doktor Andrej Gyurič z manželské a předmanželské poradny v Praze. Pěkně vás tady vítám. Dobrý den, děkuji. Jak se cítíte mezi mladými lidmi tady na návsi? Mě tato situace nijak zvlášť nepřekvapuje, protože my se vlastně s lidmi i tohoto věku stýkáme dost často při naší profesi. A s čím se na vás obracejí takhle mladí lidé? No já jsem to možná neřekl docela přesně. Oni se většinou neobracejí na nás, na poradnu se skutečně obrací spíš manželské problémy, ale my chodíme za nimi do škol, do učňáků a podobně na přednášky, besedy a tak dále a tak dále. Vídáme se s nimi poměrně často. No, ono by se dalo říci, že vlastně jsou tady v jakémsi nebezpečí, protože kluk se může zamilovat, dívka se může zamilovat. Je to pro ně nebezpečné opravdu? No bylo by to pro ně nebezpečné, kdyby, jak bych to řekl, kdyby to přesahovalo zamilování příslušné jejich věku. A co je zamilování příslušné jejich věku? No, kolik vám je tak většinou? 15, 16. No, takže je to vlastně to období, kterému se říká dospívající po právní stránce, nebo adolescenti, teda psychologicky, zhruba mezi tím 15. až 18. rokem věku. A to je vlastně, dá se říct, první období předmanželských vztahů. Vlastně nějaký úplně počínající úvodní období prvních lásek, období prvních chození se mu dá říkat. Je to taková velice romantická etapa, kterou by si každý měl nějakým způsobem prožít. A já tady zdůrazňuji teda ten romantický náboj. A nebo to řeknu ještě jinak, co vlastně v téhleté etapě úvodu do partnerského života těch prvních lásek bývá tak nejčastější, bývá tak v normě. Chodit s někým, ale zdůrazňuji, že zrovna tak normální je v tomhle věku s někým nechodit. Prožívat lásku šťastnou, to jest milovat někoho, kdo mě miluje, ale prožívat taky lásku nešťastnou, to jest milovat někoho, kdo mě nemiluje, i tohle by měl člověk zvládnout. Prožít si rozchod, to znamená, ať už já, abych dovedl ukončit vztah, anebo to, že dovedu vydržet to, že mě někdo opustil a že život jde dál. Ale hlavně bych tady zdůraznil takový ten romantický náboj. Skutečně by se tomu dalo říkat chodit spolu. Je to opravdu takový to chození za ruku rozkvetlým sadem, čekání pod oknem milované bytosti, jestli se ještě večer objeví nebo neobjeví, psaní sáhodlouhých dopisů, buď teda objektu své lásky, nebo přítelkyni, který to všechno sděluju. V normě jsou teda i lásky platonické, to znamená milovat někoho, kdo vůbec neví, že ho miluju, to je častější u dívek, ale taky je to v tomhletom období vlastně celkem normální. Čili tohle to asi, aby tam jako v tomhle období bylo. Jak vy si, dívky, myslíte, že by třeba měl být starý kluk, s kterým byste chodili? Jaký je ten ideální rozdíl? Já jsem o 3 roky starší než já, tak nebo 4. No, taky tak o 3 nebo o 4, ale třeba v tom manželství jako to už by mohlo být i o víc. Souhlasil byste, pane doktore? Skoro. Skoro bych souhlasil, zejména je důležité skutečně odlišovat tu relaci věkovou v tomhle věku. Mimochodem to je jedna z otázek, na kterou se nejčastěji ptávají právě ve školách. A rozlišovat tu věkovou relaci pro manželství, pro chození v tomto věku, kdybychom udělali celostátní reprezentativní anketu, mohl bychom ji udělat i tady konec konců, jenom by byla méně reprezentativní, tak by to vycházelo asi tak, že lidi v tomhle věku mezi tím 15. až 18. rokem chodějí buď většinou s vrstevníkem, anebo kluci s holkama o rok o 2 mladšíma a holky s klukama o rok o 2 staršíma. Do tohohle rozmezí, říkám, se vejde tak 80% populace takhle starý. A my, manželští poradci, to vidíme velice rádi. A teď teda se vlastně odvolám na to, co jsem říkal před chvílí, protože takhle spolu totiž chodí lidi z té jedné vývojové etapy. Lidi, kteří mají přibližně stejné požadavky, nebo měli by mít přibližně stejné požadavky na chození. Jakmile člověk chodí s někým starším a o víc starším, tak už je to člověk z jiný partnersko-vývojové etapy, která má zase svoje požadavky, které už jsou podstatně jiný. Například je tam právě velký nebezpečí předčasného sexuálního styku. Takže vy jim sex upíráte? Tenhletu námitku už jsem taky několikrát slyšel z jejich úst většinou. Vy nám bráníte v sexu, vy nám zamezujete v sexu, jak je to možný. To není pravda, to je špatně pochopená moje rada. V sexu nemůže nikdo takhle starým lidem zabraňovat, protože sexualita je vlastně normální od doby sexuálního dospívání. Ale sexualita je všechno, co se týká nějak intimního kontaktu dvou pohlaví.
takže už i ono zmíněné vodění za ruku v rozkvetlém háji má sexuální podtext v tomhle věku. V tomhle věku si většinou nevodí za ruku dva lidi stejného pohlaví, nebo jim to aspoň nečiní žádný plezír. Polibek už je výrazně sexuální záležitost a tak dále a tak dále. Všechny vlastně fyzické kontakty mají výrazně sexuální podtext. To, před čím já varuju v tomhletom věku dost důrazně, je předčasný sexuální styk. Možná, že to vypadá trošičku puritánsky, ale k nám do poradny chodí stále více a více 17letých nevěst, který žádají o předčasné povolení sňatku a popravdě řečeno po létě jich bývá právě nejvíc. No já myslím, že oblast lásky jsme vyčerpali. Teď bych se chtěla zeptat na přátelství. Může třeba na takovéhle brigádě vzniknout nějaký trvalejší kamarádský vztah? Já si myslím, že může a že by to byla vlastně ta nejpříhodnější oblast. Já dokonce bych to rozšířil ještě šířeji. Tady se vůbec lidi můžou naučit lecos, co se vlastně jinak v životě naučit nemůžou. A vlastně to, co jim je potom do párových a partnerských a manželských vztahů nesmírně důležitý. Takže co by jim ta brigáda vlastně měla dát po té lidské stránce? Měla by jim právě dát i to kamarádství, protože vlastně lidi, kteří dovedou mít a mají kamarády a dovedou se v kamarádském a přátelském vztahu chovat, tak se pravděpodobně dovedou lépe chovat potom i v partnerském, protože i kamarádství je vlastně užší výběrový párový vztah, kde lidi na sobě nějak závisí. Ale dokonce i celá ta skupina může vlastně člověku něco dát. Tady se člověk naučí to, co se vlastně už dneska jinak v životě málo kdy učí. To se nenaučí ani ve třídě školní, i když tam ty lidi spolu chodí třeba 3 roky do té třídy, tak jsou tam většinou spolu těch 5-6 hodin zcela přesně rozplánovaného času, po kterým se seberou a jdou domů. Přestávky mají 5 minut. Že jo? Čili vlastně to, co by se měli naučit, to, co jim je pro život a pro manželství strašně důležité, tam taky nestihnou. Naučit se třeba kooperaci, kooperativní chování oproti soutěživému. To znamená nechtít být pořád první jednička, vítěz, ale chtít taky spolupracovat, pomáhat tomu, kdo je slabší, kdo zrovna nemůže, přebrat nějakou činnost za něj, když on zrovna nemůže, nesnažit se dokázat, že já jsem jedinej, na kterým to záleží. Naučit se mezilidskou komunikaci, jasně vyjadřovat, co chci a co nechci, dovedl se tomu druhému jasně říct, dovedl si vymezit určitý teritorium, dovedl přijímat omezení, kterými skupina nutně dává. Tohle to všechno vlastně si myslím, že se dneska potřebují mladí lidi naučit daleko víc než dřív, protože bývají velice často vlastně z málodětných rodin. Dneska jsou, mohli bychom se tady zase udělat anketu a určitě by nám to tak vyšlo, jednodětní rodiny dost častým pravidlem a dvoudětní rodiny skoro maximem. To znamená, to, co se předtím naučili, vlastně i pro intimní vztah, pro manželství doma, tak se vlastně dneska nenaučí. Mimochodem dost často jsou to i neúplní rodiny, není tam třeba i otec a matka. Čili to, co se předtím naučili ve velké skupině rodinný, tak vlastně dneska by se měli učit ve velké skupině pracovní, parťácký, sportovní, brigádní a tak dále. Takže vidíte, vy tady máte obrovskou šanci. Vám děkuji za povídání a teď si všichni společně dáme písničku. Finanční důvody směla, když jsme se potkali, to
Víte co, jestliže to není proti regulím soutěže, tak já bych tady nechal jenom 2 zbývající členy poroty, ať se s tím poperou, ať si to propočítají a poprosím vás, herečku a vlastně režiséra filmu Slunce, seno a jahody, pojďme o tom dát řeč, pojďme se posadit. Mě by totiž zajímalo, co bude následovat, bude-li něco následovat po Slunci, senu a jahodách a po Slunci, senu a páru fackách. Ano, je připraven 3. závěrečný díl tohoto, nechci říct seriálu, ale tohohle... Ne, my jsme ani nepočítali, že to bude opravdu seriál. závěrečný. Opravdu závěrečný. Bude se jmenovat Slunce, seno, erotika. Měl už se točit letos, ale protože tam došlo k nějakým nesrovnalostem ve stránce jako finanční organizační, je odloženo natáčení na příští rok. To znamená, že příští rok v červenci, když to všechno dobře dopadne, by diváci, kteří přijdou do Hoštic u Volině, byli svědky 3. natáčení Slunce, seno, erotika. Helena Růžičková už četla scénář? Samozřejmě, že jsem četla scénář a nesmírně se těším na to natáčení, protože vlastně Zdeněk ve mně má takovou jako prodlouženou ruku nohu zbraň, která zlikviduje sicilskou mafii, že? A když se jmenuje člověk Chobotnici. Ano, Helenka, tamto inspektoru Katánem trvalo, já nevím, 4 díly nebo 4 pokračování, když to Helenka si to s ní vyřídí během 1 dílu z čistý vody rovnou na plot. Tak. Nemluví o tom, že bych ještě chtěla říct, že vlastně nám i letos moc jako nepřidala příroda z toho důvodu, že vlastně to všechno o měsíc napřed. A my bychom ani moc Slunce, seno neměli a měli bychom už zvoraný pole, že? Ano, tam šlo o to, že by se jako natáčení, kdybychom to točili letos, tak bychom se k natáčení dostali asi v září a v říjnu. A to, jak sami vidíte, ta příroda už je v podstatě podzimní, takže by to jako filmu neprospělo. Ale zároveň by se chtěl omluvit všem lidem, kteří přijeli se podívat do Hoštic u Volině, aby se nezlobili, že jsme tam letos netočili, protože opravdu jako... Nesmíš se divit, že tolika lidí přijíždí. Prý jste měli 1 milion diváků už na tom prvním díle. No, ne na prvním díle, na prvním díle jich bylo přes 4 miliony, ale na tomto druhém díle už bylo přes 1 milion diváků. Za 6 neděl promítání filmu. A jako dokonce ten film už je zaplacený a už začal i vydělávat. Takže to je strašně příjemný. To je výborný příklad. Mě by zajímalo, opravdu nebude další pokračování. Má-li se tedy ten 3. seriál, ten 3. díl jmenovat Slunce, seno, erotika, co by bylo dál tedy? No pokud mě nezavřou, tak by mohlo být třeba Slunce, seno, Ufoni. A Ufoni. Představte si, jestli to znáte, poklidný odpoledne, zalitý sluncem dvůr, tam babička v posteli spí a najednou pootevře oči a na pedesti postele, kde většinou se dávali jí kohout, vidí 2 malý zelený mužičky. A můžete mít další pokračování. Dobře, beru vás za slovo, možná si o tomto díle budeme za 10 let povídat. Ale v každém případě se nezlob na lidi, kteří přijíždějí do Hoštic, protože my jsme dělali, co jsme mohli a všechny lidi jsme zvali na natáčení. To je pravda. Takže je pouze posunujeme o ten rok. Ano, ano. A těšíme se v červenci v Hošticích na shledanou. A vám děkuju. Předseda jezidel Henice Václav Pešek už se zhostil svého úkolu, co by po roce dopočítal knedlíka. Já jsem si ho odvedla trošičku stranou před tento stánek a za námi ta ovocná tabule, to je překvapení, které pro náš dnešní klub nachystal. My už jsme trošičku uzobávali, to se přiznáme, to ovoce je vynikající. Jsou tady všechny druhy, které pěstujete? Nejsou tady všechny druhy, je tady pouze část našeho sortimentu a je to velmi malá ukázka zboží, které v našem družstvu vyrábíme. A čím ta vaše ovocnářská sklizeň začíná? Kterým druhem? Naše sklizeň začíná sklizní angreštu, kterého jsme sklidili v letošním roce 25 tun. Dále navazuje sklizeň jahod, která v současné době končí. A pokračuje sklizeň třešní, višní, malin a na podzim vlastně před zámrzem sklizní jablek. A čeho sklízíte nejvíc vůbec? Nejvíc sklízíme jablek a sklizeň představuje zhruba 3200 tun. A kolik odrůd třeba jahod u vás pěstujete v družstvu? Jahod pěstujeme odrůd zhruba 20, ovšem máme takové 3 nosné odrůdy. Je to Senga Sengana, je to Elista a odrůda Red Gauntlet. A teď mě řekněte, laik, když si kousne do odrůdy Senga Sengana a potom do odrůdy Elista, pozná v tom nějaký rozdíl nebo ne? Chuťově samozřejmě pozná rozdíl, i když nebude zřejmě vědět, o který druh nebo o kterou sortu jahody jde. A teď tady ti brigádníci, jak se na nás dívají, vyplatí se vám nebo ne? Vyplatí se nám, protože sklizeň ovoce je velmi náročná, zejména na ruční práci a zatím nejsme schopni sklizeň zajistit našimi pracovníky a není zatím dostupná ani vhodná mechanizace. Takže byste jim dal pochvalu?
jistě si ji zaslouží. Tak to vidíte, jste na tom dobře, jste chváleni předsedou družstva. Které z těch ovocí vy máte nejradši? Já samozřejmě třešně, protože henické třešně jsou vyhlášené nejen u nás, ale dá se říct v celé Evropě. Tak, ale teď se vrátíme zpátky k jahodám, protože s jahodami souvisí taky náš další soutěžní úkol, ale o tom už víc poví Honza a paní Růžičková vedle u stolu. Tak jenom takové malé upřesnění, Marcelo, oni to nejsou jahody, ona to není jahodová směsička, ale malinová, nicméně neméně chutná. Samozřejmě jahody došly, že ano, to jsme vypotřebovali my se Zdeňkem, takže mají připravený maliny. No a mezi tou dobou jsme našim soutěžícím, tedy jejich asistentkým, zavázali ruce a oni musí tuto pochoutku sníst, bohužel tedy pouze ústy, že ano, žádná lžíce, nic. A kdo bude mít první vylízaný talíř, tak vyhrává, čili připravit, pozor, teď! Tak, krásně se vám k tomu rozpršelo, nech vám prší jenom a jenom štěstí. No a vy doma, abyste se necítili ochuzeně o ovoce, tak my vám nabízíme koktejl z třešní, ale v písničce. A problémy. Spak už se hloupej post, já tě vylečím z tvých neuroz. Úsměv dá ti vitamin. Zamysli se, je to fakt, tak se ženiš jen pro infarkt. Doktor ti odpoví, Jen zeptej se ho, on to ví. Jest víc ovoce a řeknem si to po roce. Úsměv dá ti vitamin. Heslo dnešní.
První, druhá. To znamená, Honzo, že první žena je která? První žena je Helena Růžičková, samozřejmě. Děkuji mnohokrát, já myslím, že soutěžící. První soutěžící žena je Lenka. Kde je Lenka? Takže Miss Tady. Jahoda Lenka. To je Lenka, podívejte se na ní. Já udělám takové malé interview s vítězkou. Lenko, jak se jmenuješ dál? Neužilová. A užila jsi dneska tady? Dneska jo. Odkud jsi? Gymnázium Prachatice. Takže na domácí půdě Takže vlastně. gratulujeme i Prachaticům. No a mistr Jahoda? Mistr, Franta. Takže Františku. Mistře Franto. Ty jsi odkud? Z Prachatic. Taky, Takže vy jste se domluvili. Prachatice vyhráli, takže jak se jmenuješ dál? Vojík. Dobře, takže my teď, vážení prachatičtí, Můžu to Lenko takhle a předat? Franto. Pro Lenku slušivý model na příští rok. Výborně. Tak. No, Františku, tyhle bermudy sundej, potom se převlékni do těch nových. Tak, ceny jsou rozdány, porota blahopřeje, publikum tleská. Toto je mis, toto je mistr. Tak a pokračujeme v hodnocení. Módní přehlídka už tady byla a teď bude přehlídka kulinářská, protože všechny ty nádherné dobroty upekly, uvařily, vylisovaly ženy a dívky z Třešňového Újezdce. Já si netroufám hodnotit, protože je to všechno hrozně pěkný a všechno bych to snědla, vypila, takže poroto. Tak já začínám. Tady je pohár, na kterém je z rybízu TKM, z malin ozdoba. A co je uvnitř, to malý moment, je to puding. Je to puding. A dobrý. Viď. Výborný, pokračuj. Zde prosím, tady, to jsou višničky v alkoholu, co? Ožralé ovoce, že ano? To je dvouvrstevný tohle, ještě podívej se ho. No vidíš to. A tadyhle to je taky ovoce, je šťáva. Je ta voj. Cucneme? To jsme si vybrali pořád, vidíš, Helenko. Výborný. A toto? Pampeliškový. Tak já se vlastně léčím, ani vlastně moc nepiju, že jo? Výborný. Abychom to dokončili, to hodnocení. No a zde tady to vypadá jako bublanina nebo rybízová. Rybízový koláč, tak jak malinko. Ježiš, ten se úplně, ten se sype. Zdendo, zase to se tady. Tady jsme pouze notorici, že ano? To je z černýho rybízu. Tak to je proti revmatismu a jiným věcem. Já, že bych si taky trošičku... No. Mně to nenapadlo. Z jablek. Piju mošty, což ty? Mohu? Výborný. Zvláštní chuť. A jdeme dále. Tohle to je jablkový závin. Bože, ta Šumava. Zdendom. A bublanina s višněma. Hele, já udělám takhle kamarádsky. Já jsem tam sice neměla višni, ale je dobrá. Tak ale teď rozhodnou, kdo vyhrál. To je problém. Nejde. Nejde, to nejde. Všechny. A všechny dostanou po vařečce, ne aby dostali někdy vařečkou, a po kvedlačce. A tak. Zlatý. A já prosím tady naši asistentku, pojď sem k nám a rozdej vařečky. A my samozřejmě všem gratulujeme a taky jim zatleskáme. No a mě, pokud sliny dovolí, tak bych rád tady u butiku Modety Jihlava vyhodnotil za laskavé asistence vás nejlepší plavky, které dostali nejvíc, jak tomu říkáte? Špulek. Nejvíc špulek. Tak je vyšpulte ty nejlepší plavky. My se na ně podíváme. Tak tyhle plavky dostali nejvíc špulek. Já myslím, že Modeta Jihlava by na toto konto je mohla začít velice rychle vyrábět. Rychle a levně. Takže zatleskáme i těmhle plavkám. Jsou nádherné. No a to je jeden z posledních potlesků dneska. Marcelo, pojď sem, musíme říct něco hezkého nakonec. Tady ti nesu ochutnávku. Zlaté děvče, já se tě chci zeptat, jestli jsi se tady zamilovala.
zamilovala. Zamilovala jsem se do jahod, do třešní, do angreštu a tadyhle do té bublaniny. A já do těch bezvadných lidí, které nám tady v Třešňovém Újezdci vytvořili bezvadné podmínky a hezkou atmosféru. To je z dnešního klubu z Třešňového Újezdce všechno. Těšíme se zase doma v Praze. Nashledanou. Ahoj. Každý vesel, radujte se, veselme se, touto novém létě. Jak sobě lůžko ustlala, do něho se odebrala, léto mine a pomine, hned se odebrala. Slavný je k nám přišel, jenž má býti každý vesel, radujme se, veselme se, v tomto novém létě. Anáčku, mně se chce už spát, já půjdu tobě lůžko stát, léto mine a pomine. Slavný je k nám přišel, jenž má býti každý vesel, radujme se, veselme se, v tomto novém létě. Nového léta vinšuje, syna dceru darujem, léto mine a pomine. Slavný je k nám přišel, jenž má býti každý vesel, radujme se, veselme se, v tomto novém létě. A my jsme k vám za rok přišli a vás ve zdraví našli, léto mine a pomine. Ten přeslavný je k nám přišel, jenž má býti každý vesel, radujme se, veselme